Zdravím všechny, já jsem David a v tomhletom videu si ukážeme, jak pomocí ZPSX donutit předmět, aby se vznášel ve vzduchu. Máme hned několik možností, jak tohleto udělat. Buď vezmeme tu věc, vyhodíme ji do vzduchu a uděláme sérii fotek, který potom vybereme nějakou povedenou. Tady ale nastává problém, že těch fotek může vzniknout klidně 200 a povede se jenom jedna. Nebo to můžeme udělat tak, že vezmeme ten předmět, přivážíme na něj provázek, pověsíme ho někam do prostoru, vyfotíme a pak pomocí postprodukce Zoner Photo Studio odstraníme ten provázek formou retuše. A to je právě dnešní případ. Budeme potřebovat provázek, izolepů, nůžky a něco, s čím chceme levitovat. Pak už jenom stačí nastřihnout si správnou dílku toho provázku. Můžeme použít klidně i vlasec nebo cokoliv jiného, co nám nahradí ten provázek. Potom jeden konec toho provázku tou izolepou připevníme k tomu objektu, který se bude vznášet. A pak už jenom tu fotku cvakneme a následně se přesuneme do Zoner Photo Studia, kde ten provázek pěkně vyretušuje. Jakmile máme vybranou fotku, tak přejdeme do modulu Vyvolat. A mým úkolem bude odstranit tady tenhle provázek, abych navodil dojem, že ta karta na tou rukou levituje. Zároveň budu chtít odstranit i tohleto světlo, protože mi odvádí pozornost od toho hlavního, a to je ta karta. A to samozřejmě nechci. První, co udělám, bude to, že si vyberu retušovací nástroj, kterých je v ZPSX několik. Já v tomhle případě použiju retušovací štětec, který je hned vedle tady toho ozubeného kolečka napravo. A první, co zkusím, bude to, že si označím tím štětcem kousek tady toho provázku. Uvidíme, co to udělá, jak to zafunguje. Nevím, jak to ten program udělal, ale mám to rád. Kouzlo. Ještě tady vidím u té karty nedokonalost, takže já si průměr toho štětce zmenším. To udělám kombinací klávesy Shift a kolečka myši a libovolně si můžete takhle hýbat s průměrem toho štětce. Tak já přejdu tady po tom rohu trošku. Paráda. Tak. A přesunu se tady k tomu světlu, zvětším si průměr toho štětce. Ten štětec vlastně funguje tak, že automaticky nahradí to místo, které chceme vyretušovat, co nejpodobnějším místem z okolí toho našeho výběru, když to řeknu takhle zjednodušeně. My ale můžeme to místo, ze kterého chceme, aby ten štětec čerpal, vybrat i manuálně. A to se dělá tím, že stiskneme klávesu CTRL a zvolíme si místo, ze kterého chceme, aby ten štětec vycházel. Takže takhle mám to místo zvolený a kliknu do části, kterou chci retušovat. A krásně to místo nahradil tím naším výběrem. Takhle budu pokračovat dál. Paráda. Snížím si průměr, budu pokračovat tady. Tak. Za mě je to takhle v pohodě. Tady tu část já už nebudu řešit, protože já mám stejně v plánu tu fotku oříznout, takže tím se to vyřeší automaticky. Potvrdím enterem tu retuš. Kliknu na ořez. A tu fotku hezky pěkně takhle oříznu. Tak. Já už si jenom tu fotku doladím presetem, který už mám připravený. Tak, paráda. A já jsem spokojený. Karta krásně levituje nad rukou. Vlastně my, kromě toho, že můžeme měnit průměr toho štětce, tak můžeme měnit třeba jeho krytí. A to krytí mějte nastavený na 100%, když chcete například vyretušovat pupínek z tváře. A chcete ho úplně odstranit.
Ale když budete na té tváři chtít zjemnit rysy nebo respektive vrásky, tak to krytí nastavte trošku níže, aby ta retuš byla přirozenější a jemnější. Zároveň můžeme měnit rozmazání toho štětce a čím vyšší rozmazání budeme mít nastavený, tím přirozenější přechod bude ten štětec mít. To znamená, ty okraje toho štětce budou mnohem jemnější. Pro tohle video je to všechno. Já doufám, že se vám líbilo. A pokud na tohle video koukáte v době koronavirové krize a máte teď mnohem víc času na to být doma a potřebujete ho třeba nějakým způsobem vyplnit, tak zkuste zaimprovizovat, trošku si pohrát a vyfotit něco podobného, upravit to v Zoneru a pak to třeba zazdílejte, pošlete nám to na Facebooku, do komentářů nebo k nám do redakce na e-mail. Mějte se krásně. Rouškám zdar.